Aha, super, děkuju moc. Ach jo, je to teleport, ne prostě dopředu. Ach jo, teď jsem na to klikal. Já normálně ten můj internet rozkopu na sračky doslova, do písmene, protože mám chuť to udělat, protože už mě to fakt sere. Od té tváře českého Twitche to funguje normálně jako fakt. Napováženou, kolik je to? Žabí stehinka, jasná. Žabí stehinka. Aha, já nemám teleport ani. Super, no tak já jdu dom. Moje lagy jsou úžasné, no to teda jsou teda. Ryb 600 goldů. Kdo by to čekal? Nikdo. Tohle nikdo nečekal. Feel like it, to je one big joke normálně. 300 ping, jak mám jako takhle tak utěkat, ty to nejde utěkat. A mám se zálegy na streamu, no bohužel prostě. Můj internet, no. To je fakt věc, kterou by měl vyřešit jako první ze všeho, nejdřív prostě vyřešit lagy na lagovací internet. Miluju poskytovatele, nejlepší poskytovatel na světě. Nemám ty houby u sebe náhodou, oni zmizeli. Tak to je dirty, jako vážně drakene. Také to věci jsou ošetřené. Ale aby, oh, můj bože na nebesích. Vypadá nadějně, to možná bude. To ví tak na jednu, to nevíde na jednu mopku. Nebo to vyjde na jednu mopku. Nevíde to na jednu mopku. What the fuck. Doufám, že se tam počítá boss, jestli ne, tak je to ve dipu. What the hell? Yes, konečně. Už jsem to mám rozstavil. Zranění u tohoto předmětu, davaj. Davaj. Give me that porn. Oh yeah. Dobrý. Lagí. Teď je za ten čej zuby. Ale lagí, co to je? What the fuck? No super, děkuji pěkně teda, jako arachno. Doslova 5,5 životu, teď dějte se, skočím na ňu a je po ní. No tak dneska není po ní ještě. Tak cípni. No. Ach jo. Lagí. Lagí a nemám ani buffy. To jsem na to zase zapomněl. Ještě tak se pohni. Počí na sebou oba dva? Rezni mě a rezného. Jako bez těch lagů by se to hrál líp, co si budem povídat. V tom žádná. Holy shit, vážně? Dvě zlaté helmy z jedné mopky pokžem. A to se vyplatí, Horste. Jedna mopka, dva uniky. Tak to má být. Instinct pills? To nevím. To jsem nepochytil asi. Důvěřuj, ale prověřuj. Laser! Too much lasers! Just saying, druhý sestři hotov. Ty jsi taky blázen. Vy jste všetci jaký workoholici. To kopo zpátky? Já se nemůžu hýbat. Já jsem v nějakém divném světě. Já se nemůžu hýbat. What? Já bych se rád hýbal. Nemáš použít žádné schopnosti, no to teda, To je jako, ani se nemůžu hýbat, spánková paralýza. What the fuck, dude? To je nejhorší noční můra tady tohle. Tak změnit postavu. Reeking. This is fucking awesome. Reeking. Click the items. Click all the items. Tak co už mám na vylepšení? Nemám ještě. Už potřebuji mega. Mega a 200 tisíc. Oh. Error. Gladiátor. Moment. To je ten armor, ne? Tak to je mega pok, že ho přidali. To je cool. 1000 goldů to stojí. Co o, ti padlo? 1000 tisíc mi povídej. Já se učím japonsky. Ježiši Kriste. Tak to odevzdáme. Nějaké... A vážně zase draken neodpovídá? Jako, haló?
Ten draken je postižený, jakýsi. Dobrý, už odpovídá. Jesus Christ, ale lak jak prase jsem měl. Tak mu dej raid klině, hele. Buď Dixicek s dvěma K a Xkem uprostřed něké I, anebo, nebo to dej tomu Tonymu. To je možná ještě na Discord. Bože.